Pokud byly suroviny v obsazených zemích, nechávali Němci pracovat cizí dělníky v jejich zemích. Po vyčerpání zásob surovin verbovali dělníky do Německa. Zkoušeli to všelijak, také propagandou. Po Francii jezdili propagační vozy ověšené plakáty, zvoucí francouzské dělníky do Německa, aby se bok po boku se svými německými bratry zúčastnili gigantické práce pro svobodu Německa a svobodu zemí Německu přátelských. Tlampače pokřikovali po obyvatelstvu, hesly a přestávky byly vyplněny množstvím francouzských písniček z gramofonových desek. Mezi nimi byly například Na pochod Lotrinsko a píseň Maršálku, tady jsme. Dělníci nešli a Němci se divili. Takový Zaukl skutečně myslel, že se mu do Německa francouzští dělníci pohrnou. Byl neúspěchem zneklidněn a překvapen. Postěžoval si jednomu německému generálovi, který mu odpověděl podivu hodně bystře. Vaše nesnáze vyplývají ze skutečnosti, že se obracíte se svými výzvami na vlastence, kteří nezdílejí naše ideály. Zaukl se dal poučit a výsledek náboru dobrovolníků do Německa dopadl podle jeho vlastních slov tak, že z 5 milionů cizích dělníků pracujících v Německu jen asi 200 tisíc přišlo skutečně dobrovolně. To ovšem neznamená, že by čestné Německo upustilo od zásady dobrovolnosti, jenomže do ní přikapalo svou známou medicínu revolveru. Kdo odmítne přijmout dobrovolně práci v Německu, tomu budou sníženy podpory sociální na nejmenší možnou výměru, budou mu odňaty z podstatné části potravinové lístky, nebo bude vzat na zvlášť vysilující nucenou práci. Nestačilo to. Nestačily ani lístky takovéhoto obsahu. Oznámil jsem vám, že pojedete na práci do Německa. Odjedete v konvoji 1. dubna. Varuji vás, musíte být připraven se svými zavazadly příští pondělí 28. března. Prohlašuji, že odjíždíte do Německa jako svobodný dělník a že budete pracovat za týchž pracovních podmínek a za tu též mzdu jako dělník německý. Nedostavíte-li se, musím vám oznámit, že to může mít pro vás velmi nemilé následky. Jaké to byly následky, formulovali mnozí vojenští velitelé v obsazené Francii. Vystavuje se nebezpečí, že bude souzen válečným soudem pro sabotáž francouzsko-německé spolupráce. A to už nebylo jen tak. Nebylo by to ovšem Německo, aby kromě takových primitivních výhrůžek nespáchalo při všech svých činech nějaký vydatný podvod. Jedním takovým podvodem chtělo využít obav Francouzů o válečné zajatce v Německu. V tisku kontrolovaném Německem se objevily články, že Německo se ve své laskavosti překonalo, že pošle domů za každého francouzského dělníka, který v plné svobodě a za plnou mzdu bude v Německu pracovat, jednoho zajatce. Můžete vrátit francouzské rodině živitele, můžete vrátit francouzským dětem otce, můžete dát zemědělské usedlosti hospodáře, hlaste se. Když se pak francouzská administrativa šla na to německých generálů vyptat, ukázalo se po dlouhých okolcích, že to takhle Němci nevymysleli a že to je jen neodpovědný tisk. Ne jednoho za jednoho, ale už 5. To by bylo mnoho, kdyby se Německo uvolilo poslat za každých 5 kvalifikovaných dělníků jednoho zajatce. Tento poměr 5:1 už však v tisku vyhlášen nebyl.